O červené karkulce. Byla jednou jedna hodná a roztomilá dívenka. Kde kdo ji měl rád, ale maminka a babička ji měli nejradši. Babička ji upletla červený čepeček, karkulku. A podle toho čepečku jí říkali červená karkulka. Babička bydlela na samotě, v chaloupce za lesem. Nechtěla se stěhovat do vsi, v chaloupce za lesem si zvykla. A co by si bez ní byli v zimě počali zajíci, srnky a ptáčkové? Vždycky pro ně měla něco dobrého na zub nebo do zobáčku. Jednou v létě maminka napekla koláčů, odlila do láhve malinové šťávy a řekla karkulce: babička u nás už měsíc nebyla. Donesí to a vyřiď, ať se k nám brzo přijde podívat. Karkulka vzala košíček s koláči a malinovou šťávou a šla. Maminka za ní ještě volala: karkulko, nehoň se cestou za motýly, nekoupej si nožičky v potoce, jdi rovnou, ať nezabloudíš. Karkulka kývala hlavou, že slyší, až se jí copánky házely na zádech. Dostala se za ves, přeběhla jednu mez, přeběhla druhou mez a už před ní stál vysoký les. Karkulka šla a šla, travičkou, po mechu a lidem na polích a skřivánkům nad polem už byla z doslechu. Došla k potůčku, byl parný den. Karkulka neodolala, položila košíček z koláči do trávy a zula se. Bosýma nohama se cachtala ve vodě. Voda jí příjemně chladila, sluníčko uspávalo. V tom se před ní na druhé straně potoka rozhrnulo křoví a z křoví vyšel vlk. Dobrý den, karkulko, kam pak? Zeptal se. Chtěl mluvit dobráckým hlasem, aby karkulku nepolekal, ale neuměl to. V hubě mu to skřípalo, jako by se o sebe třeli rezaté hřebíky. Karkulka nikdy předtím vlka neviděla. Myslela si, že je to velký pes. Zatřepala na něj ručičkama a řekla: dobrý den, pejsku, nesu babičce koláče. Už měsíc u nás nebyla. Chceš ochutnat? Sáhla do košíku a hodila vlkovi koláč. Vlk přičichl ke koláči a ošklíbl se. Maso nemáš? Ptal se. Nemám, odvětila karkulka. Nevadí, řekl vlk. Koláč si nechám k večeři. Koláč mu nevoněl. Nejraději by se pustil do karkulky. Ale nedaleko odtud praskaly větve a zněly hlasy dřevorubců. I bál se vlk karkulce ublížit. Kde pak bydlí babička? Ptal se. Jak to, že to nevíš? Divila se karkulka. V chaloupce za lesem jde se kousek dolů podle potoka, pak cestičkou vlevo a za chvíli si tam. Víš co, karkulko? Řekl vlk. Budeme závodit. Ty jdi dolů podle potůčku a já půjdu proti vodě. Schválně, kdo tam bude dřív. To víš, že já, pejsku, smála se karkulka. Půjdeš-li proti vodě, nikdy se k babičce nedostaneš. Hned vstala, obula se, vzala z trávy košíček a běžela dolů s potůčkem. Vlk šel kousek opačnou stranou proti vodě. Když už ho karkulka nemohla vidět, skočil do houští a hnal se křovím a strouhami rovnou na kraj lesa. Hop, hop a hop. A už byl u dveří babičiny chaloupky. Zaklepal na dveře. Kdo pak to klepá? Ozval se zevnitř babičin hlas. To jsem já, vaše karkulka, zavolal tiše vlk. Ty jsi nějaká udýchaná, karkulko, ozvalo se ze světničky. Máš chraplavý hlásek. Babička se už nemohla vnučky dočkat a otevřela dveře. Spatřila vlka. Vykřikla strachem a chtěla vlkovi přirazit dveře před čumákem. Ale byla slabá. Vlk ji odstrčil, vrhl se na ní a spolkl jí. Potom si dal na hlavu babičin čepec, nasadil si na nos její brýle a lehl do postele. Vzal si babičinu oblíbenou knihu
a dělal, že čte. Karkulka byla dosud v lese. Nespěchala, jen si hrála. Ani nenapadlo, že by jí vlk mohl předhonit. Tu utrhla malinu, kousek dál si s beruškou zahrála na nebe a na peklíčko. Tam se zase pustila za motýlem. Konečně přišla k chaloupce za lesem. Zaťukala na dveře, ťuky ťuky ťuk, a zevnitř se ozvalo. Kdo pak to ťuká? Hlas byl hrubý, jako cizí. Karkulka se trochu zarazila. To jsem já, babičko, vaše Karkulka, zvolala. Pojď dál k babičce, je odemčeno. Karkulka otevřela dveře a vešla do světničky. Už jsem si, babičko, myslela, že to nejste vy, pravila, když spatřila babičin velký čepec. Máte takový divný hlas? Nediv se, děvečko, uhřála jsem se a napila studené vody. Trochu stůňu. Karkulka vyřídila pozdrav od maminky a na stůl postavila košíček s koláči a malinovou šťávu. Pak šla dát babičce hubičku. Babičko, vy máte velké uši, zvolala polekaně. To abych tě lépe slyšela. Babičko, vy máte velké oči. To abych tě lépe viděla. Babičko, vy máte velké zuby. To abych tě mohl lépe sežrat. A jak to vlk řekl, vyskočil a Karkulku spolkl. Ta dvě sousta, babička a Karkulka, ho náramně tížila. Svalil se na zem a usnul. Šel kolem chaloupky myslivec. Uslyšel ze světnice divné zvuky, jako by se tam řezalo dříví. Nakoukl okénkem a uviděl, jak na zemi leží velký vlk s nafouklým břichem a chrápe. Myslivec nemeškal, vpadl dovnitř a nožem rozpáral vlkovi břicho. Z břicha vyskočila Karkulka, za ní babička. Obě živé a zdravé. Vlk spal dál jako zabitý. Myslivec požádal babičku o košík a přinesl v něm kamení. Kamení nasypali vlkovi do břicha a břicho zašili. Potom se schovali za kamna a čekali, co se bude dít. Vlk se za chvilku vzbudil a zaskuhral. To mám žízeň. Kamení ho tížilo. Sotva se dovlekl ke studni. Nahnul se nad ní a jak ho kamení převážilo, spadl dolů. Žbluňk! A vlk se utopil. Babička pohostila myslivce, koláče mu náramně chutnaly. Tuze si je pochvaloval. Najedli se a myslivec odvedl Karkulku zpět domů. Dobrou noc.